Čau. Tak jsme v Clevelandu. Tak jsme v Clevelandu, ty vidíte jenom nás. A je to hrozně mrtvý město, nic tady není. Já jsem, že tady jsou pár lidí, kteří tady chodí, pár aut. Milionový město, kde někde... Všichni žijou basketem. Jsme tady v centru a nikdo tu není. A první styk s Clevelandem byl takový, že tady byli všichni černý. Proto jsem měl strach dojít na hotel a nakonec jsme to zvládli. A teďka tady jsou všude bílí zase. Teďka se černýho nevidíme. A teď jsme vlastně v celém centru, že jo? Tak jsme v samotném centru. No. Kde jsou asi 3 mrakodrapy. Ty mrakodrapy, uprostřed je takovejhle nějaký pomník, asi to vypadá. Tam je to. Pomník, vzadu zatím je City Hall. A tamhle je ten nejstarší kostel. Teďka jdeme. Tady není vůbec jako vidět mezi těma mrakodrapama. No. Ty taky nejseš vidět. Já nevím, no tak ty seš na mě jako mrakodrap. A já jako ten starý kostel. Je tak. Všude jsou policajti. Všude jsou policajti, dneska tady bude asi nějaká akce. No a tohle je ten kostel. Můžete vidět. Za náma teďka. Tamhle je. Ale musíš jít pryč. No. Jdi pryč. Jsem tam chtěl být taky, že? A to je ten kostel, ten nejstarší asi tady. Tady jsou policajti všude připravení na nějakou akci. To je ta City Hall. Banka. Není moc vidět, mluvám se. A tady to je asi nejvyšší mrakodrap. To vypadá tady. Ale popravdě nevím, co to je. Asi banka. Asi banka. Tak jsme tady. Konečně v Putin Bay. Jo. Co se děje, líbí? Jo. A ti to řekneme, ne? Tady divákům našim. Myslíš, jako mamce a teďkovi jenom, jo? No, asi tak. Věrní. Věrní rodiče. Se podívejte, kde jsme. Jsme tady na ostrově, takovýmhle krásný. Všude je jenom voda, všude je voda, všude je voda. Což se vyznačuje ostrov teda tím, že všude do kolečka je voda. Teďka jsme v samotném centru. Tady je to městečko, kde budeme pracovat. Tady to bude asi nejzajímavější večer, co jsme ještě nezažili. Tady to je ta hlavní ulice vlastně. Říkají tomu downtown, což je skvělý, co jste viděli. Takže to tady žije vlastně i ve 12 odpoledne. Všichni ožralí, no všichni ne, ale některý, pár z nich. Všichni tady jezdí golfovými vozejčkama. Dneska bude pátek, dneska to bude nejvíc rušný asi. Dneska bude pátek a víkend bude asi nejvíc rušný, no. Jsme v práci, tak my vlastně zažijeme hned to. Tady je Roundhouse Bar. To je bar bez žádného rohu. Vám to ukážu. Tak to vypadá. Prostě kulatý bar, klasický. Jedna z atrakcí tady. Tam ale nepracujeme. A tam nepracujeme, no teda. Ale pracujeme trošku někde jinde. Lin, musíš se mi vlézt do záběru. Jo, tak jo. Musíš asi trošku jít do zádu. Jeden z nás je hrozně vysoký a druhý z nás je hrozně malý, takže... Tady jsou... Tady to je ten baráček kulatý a tamhle už pracujeme, tamhle je náš zaměstnavatel. Tady je Frosty Bar. My budeme v té pizze, no. Tady budeme pracovat. To je naše pracovní místo na 3 měsíce. Tak to tady vypadá.
Hrozně to fouká, no. A to bude tím, že ráno pršelo asi. No, takže tady Frosty Bar. Tady budeme vytvářet pizzu, burrita, točit piva a tak dále, a tak dále. Asi co bude potřeba. Tady se můžeme podívat třeba sem. Já se přetočím na sebe. Taková fontánka. No je fontánka, no. Vlastně ani neviděli, že neměli kyčat. Fontánka. Tady šli hodit. No. To je pořádku. Jo, tak chtěl jsem taky byla, ne? Jedu když tak dál. Jo, ale to nebudeš slyšet, tak když tak ať to budu říkat. Jako kulisa. Jo, budeš mávat. Oznakovou řeč pro hluchoněmí. Ale tady jsou samý lodě. Všichni tady přijíždějí s loděma. Já jsem se ptal, jestli tady jsou nějaký Kanaďani, protože to je vlastně na hranici s Kanadou. A prý ne, takže to spíš jako jsou Američani všechno, kteří sem dojíždějí. A vypadá to, že je bohatý docela Američani, protože ty lodě jsou fakt jako velký. Daleko. No, to si moc daleko. Ty lodě jsou fakt velký, já vám to ukážu ještě, je to velký. Že tady to je vlastně ten hlavní přístav. A lodi se zde strašně drahý. To je vlastně ta zátoka, tady ta hlavní. No, lodě jsou drahý, ale všude asi. Zase jenom tady. Samozřejmě všude americké vlajky, klasika. A tady nám doporučoval Dorm Dad, to je ten týpek, co To je jako tačka. ubytovací tačka, který se stará vlastně o tu ubytovnu. Nám tady doporučoval tuhle restauraci. Si určitě zajdeme jednou, ne? Jo. Až dostaneme výplatu. Já. No, až dostaneme výplatu, no. Ale musíme jít do práce teda. Musíme do práce a pak možná to zajdeme. Ale máme jedno jízdlo zdarma do $15 denně, takže to je dobrý docela, si myslím. No, včera jsme si Dali jsme si pizzu na půl jednu, jednu. ale snědli jsme ji ani, takže protože to bylo plný síru, plný salámu, prostě takový to mega tučný, no. A co my nejsme zvyklí. A zase to bylo večer. Žádná Itálie. A tady ta restaurace, co nám doporučoval. Tam dělají prý nějaký ty mořský plody a tak dále. A prdek? No, to je ono. Jo. Seafood, no, tam budou dělat. Takže tak zajdeme na seafood nějaké. Když nechápu, kde berou tady jako mořský příštěry, že tady je jezero, ale se někam dovážejí, no. Klamavá reklama. No. Lake food. Lake. No, to je vlastně ten, teď jsme obešli vlastně to hlavní centrum, takže on to je fakt malinký. Ta rozlátá ostrova je teda větší, ale většinou jsou to pak takový zapadlejší baráčky samostatný. Ale kde je? A jsem tam sedla. Si pro ně musím dojít. Čeká se, když to. No, takže tak. Tak zatím. Ještě vám ukážem tady naposled pohled z té druhé strany na to městečko. No, hlavní třídu. To je zatím všechno. Zase někdy.